Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Hurricane Mark 2B, jeden z mých nejoblíbenějších letounů v této hře. Je to opět ze záznamu, ale zase tvrdím, že se vám to bude líbit. Je to ve své podstatě odpověď na předešlej záznam, nebo záznamy, ze hry s Junkersem 88C6. Všichni si myslíme, že prostě, nebo ne všichni, já kecám, ale myslíme si, někteří z nás, že Junkers je opravdu OP stroj a Heinkel 100, že je taktéž OP stroj. Není to pravda a právě teď vám pustím záznam, kde vám ukážeme s Vajzim, že to prostě není úplně pravda. Pojďme se tady podívat, jak se dá zalétat s Hurricanem. Já jsem toto video pracovně nazval z lovné kořisti lovcem. A za chvíli uvidíte, proč jsem to video tak nazval. Tak, klasika Hurricane Mark 2B. Máme poměrně příznivé BR-ko, tady vidíte Basiho a jeho mírně naježený Harik. Basi si tam vzal rakety do podvěsu a tady někde za náma nebo někde vedle nás letěl ještě Vajzík. Vajzí vůbec má se mnou štěstí poslední dobou. Kde kurva je? No on někde bude. Vajzí má vůbec štěstí. Zase nemůžeme k tomu přidat ten původní komentář, protože to prostě nejde, přátelé, aby jsme si takhle, když to řeknu blbě, dělali legraci, to za prvé, oponentů a za druhé ona tam probíhala i normální konverzace, kterou jsme vedli mimo tuhle hru a ona by tam působila dosti rušivě. Takže se budete muset bohužel spokojit jen s mým vlastním komentářem. Hurricane, doporučoval bych vám tento kousek létat, tím myslím opravdu Mark 2B, na manuální ovládání plynu. Jednak si nastavíte jenom teda listy vrtule, ale co je důležité, tak právě ten chladič. Ten si otevřete naplno a můžete to ve své podstatě, a tady je Vajzík, ve své podstatě to potom můžete boostovat, dá se říci, naprosto bez omezení. Čili to vám opravdu, ale opravdu vřele doporučuji. Také vidíte, že prostě, jo, jsem ve své podstatě nejvýš z těch lidí, protože opravdu bez nějakých problémů, až teda samozřejmě na bombardy, bez nějakých problémů to se dá prostě nakouřit prostě a rvete to nahoru úplně fantasticky. Hurricane nebyl právě nejlépe stoupající letou, nicméně, tady se to vydařilo. Tak, už jsme pomalu, ale jistě v kole. Bohužel, Baso už ten neměl vůbec žádné štěstí a hlavní roli v tomto kousku se hrál nebohý Vajzi. Jak říkám, on, já teď přepnu do svého pohledu, abyste viděli, on bohužel, uvidíte jednu velice zvláštní věc, podívejte se na to rudo. Jak jsem to zjistil, tak jsem nespanikařil, ale prostě jsem říkal, no do prkínka, jo. Prostě to je neskutečný. Vajzík se tam točil v jednu chvíli s asi 8 letadly. A pak jsem do toho teda vlítnul i já. A opravdu jsme se tam krutili jak dva idioti. A Vajzi vyslovil názor, prostě kurva, kde jsou naši stíhači. No když jsem se později podíval na prostě, kde to je, jo. Tak najednou jsem zjistil, že tam jsme opravdu jenom sami dva. Tady jsem dostával hodně, ale opravdu hodně nařezáno od tohohle z toho Heimklu. A neměl jsem absolutně čas cokoliv s Vajzim. Vajzi ho jste teď viděli, jak se tam připravoval na útok. Já jsem se tady začal nějakým způsobem připravovat, ale vidíte, jo, prostě a zkrátka příšerný kolotoč. Ono to není vidět, když bychom to udělali jinak. Takže jeden. Za zadkem mám okamžitě další dva nebo tři. Jeden, dva, jo a teď jsme v kole prostě, něco šíleného. Já to opět přepnu do pohledu mého, abyste opravdu z toho něco měli. Ještě jsem nezaznamenal žádný sestřel, ale to nebojte se, to přijde, přátelé.
to přijde. Nejdřív si musíte vypracovat, tak říkajíc, pozici a enemáky doslova a do písmene utahat, znechutit a Vajzy to trefně nazval zesměšně. To všechno přijde. Takže zde máme první Heinkel stovku. Nejdřív z něj uděláte vodovodní letoun, viděli jste, Heinkel to trpí na tohle vysloveně. Že pokud ho zasáhne jedna jediná kulička do křídla, tak okamžitě končí. Tak máme první sestřel, ten Heinkel dohořel. Když jsem se netrefil, já nevím, jestli jste si toho všimli, ale střílím další sestřel. Střílím pokud možno jen velmi kratoulinké dávčičky, prostě opravdu ťuk, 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 ťuk. Tím pádem vám střelivo neubývá tak rychle, ale stejně přeze všechno prostě dokážete střílet neskutečně krásné dávky. Tak, vidíte, Vajzik chudinka, prostě ten trpěl jak zvíře. On si nevystřelil pořádně. Prostě je hrozný. Tak, tady další chytil. To mám třetí sestřel. Stále ještě není konec. Buďte naprosto klidní. Prostě je to opravdu hektická hra, kdy prostě doslova a do písmene, to byl čtvrtý sestřel, padaly jak hrušky a Vajzik chudinka malej prostě tam trpěl jak zvíře. Vidíte, že létá okolo mě jak zběsilej, ale naštěstí už se to okolo nás přestalo červenat. Vajzik tam zaznamenal taktéž sestřel, samozřejmě to v tom chumlu bude, kdyby něco netrefil. Takže nakonec ve své podstatě jsme dokázali to tam nějakým způsobem vyčistit, no ale dostali jsme hrozně do těla, vidíte, že já jsem postřelený taky pěkně. Tady ten Heinkel, ten tam zlobil teda hodně. A teď nevím, jestli ho Vajzik sundal. Ne, nesundal. Ale prostě bylo to velmi, velmi, velmi pěkné. Na neštěstí, anebo naštěstí, teď nevím, ale nebyly tam ty obávané Junkersy 88. Nicméně, myslím si, že bude také uděláno video, budu ho muset vybrat zřejmě, budu natáčet sice naživo, ale budu ho vybírat, abyste viděli, jak právě se dá proti těm Junkersům létat. Budeme to muset nějak vymyslet. Tak, čtyři sestřely, které jsem tam ukořistil, ve chvíli, kdy tam prostě ty darebáci otravovali chudáka Vajzyho, když bychom se podívali na Vajzika, on podle mého názoru bude teda hodně zdrbnutej. A není to vidět, no bohužel, no, ty... Na neštěstí to nefunguje. Tak, Falco, to sundal tady tenhle ten kluk, ten ho sundal velice hezky, to bylo bez motoru a šlo ve své podstatě k zemi okamžitě. No a já si tady myslím, já jsem tady čekal na, teď nevím, jestli toho Junkersa, já to trošku zrychlím, aby to bylo řeknu, akčnější, aby jsme dlouho nečekali. Prostě a zkrátka, s německými letony nesmíte se s tím párat. Prostě ono to nějak dopadne. Jo, když už nemáte výšku, tak ano, využijte toho, že ty britská, ta britská letadla, dokáží krásně manévrovat. Junkers 88A, to je bombardér. Samozřejmě ohromná výhoda tohoto letounu je, že má 12 kulometrů. Viděli jste, že zase krátká dávka, dlouhá dávka, konečná a bombardér šel k zemi. Pátej sestřel, no a my si počkáme na ten poslední, šestej, a tím jsem ve svým podstatě prozradil veškeré tajemství. Tím šestým sestřelem bude, tuším, mám pocit, tento Heinkel. Zrychlíme maximálně na 8, aby to nebylo ošklivé. Nebo to Falco? Teď já vám, abych vám nekecal pro boha. Já už se ho nepamatuji, ale jo, myslím, že to byl ten Heinkel. Jo, myslím, že Heinkel. Já už jsem měl hrozně málo střeliva, měl jsem tam asi 500 střel, jestli se nepletu. A ten Heinkel chudák, ten šel strašně rychle, to uvidíte sami. Prostě jedna krátká dávka a vidíte jo, plesk. A zabil jsem mu pilota, prostě konec. Šestý sestřel a nakonec jsme to vyhráli, protože někdo tam zničil právě ty
spodní cíle, pevné cíle. No a ještě, myslím si, roztřískali tohohle z toho rošťáka s tím Falkem. Takže 6 kousků. Šmokulon vlastně, ten sundal to Falko a vytřískal tam právě ty pozemáky. To Falko, to se ještě podívejme, Šmokulona, je to prostě letoun, se kterým se nemusíte bát. Já jsem s ním létal včera proti Japoncům, a ty dostávali tak strašlivý kapky. A teď mi tak napadlo, že bych to sem mohl dát, ale sakra. Já to sem hodím, abyste viděli se Sunderlandem, s tím novým teda, jak se s tím létá. To byla první hra, kterou jsem s ním hrál, a hned dostali Japonci, na držku. Tak Sunderland, jaký je? No, vzhledem k tomu, že jsem s ním letěl první let, tak vám mohu odpovědně říct, že je to zase velmi podobná bestie jako ten předešlý kousek. Je to ještě o to snad horší, že tento kousek má 2.12.7 tady na bocích. Je to prostě úžasná bestie, všech bestí. Takže výzbroj. Obraná výzbroj, zde čtyřče, zde dvojče, zde další dvojče, zde máte ještě 4 pevné kulomety, no a zde jsou ještě bočáky. Jo, to je neuvěřitelný, co s tímhletím letounem dokážete udělat. Já už jsem s tím Junkersem, když jsem s ním létal, tak jsem varoval všechny, že tohle letadlo je maličko OP. Je. Přátelé, je to OP. Je to OP, dá se o tom opravdu mluvit jako o OP. Stoj. Ovšem, pozor, jen v případě, že si, když to řeknu, dostanete prostě tým oponentů, kteří nějakým způsobem... To, že hořím, toho si nevšímejte, přátelé, jo? Sunderland, tam stáhnete plyn, úplně ho stáhnete, a děláte takhle. A kouzelné slovo. Uhas ohníčku, jo, a bla, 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 bla. To, že vám upadne klapka, to nic neznamená. Nebojte se nic. Zanedlouho oheň zhasne. Slunce se opět vrátí, prostě, jo, a všechno je v pořádku. Podívejte se, šup. Oheň uhasl, jako kouzlem. A jenom vám to ukazuje, že máte rozstřílené křídelní nádrže. Tak to byl první moment, kdy jsem byl doslova vyděšený, protože jsem říkal, no, do háje modravýho, tak on mě rozstřílel na hadry. Vidíte, že prostě to křídlo je úplně v prdeli s odpuštěním. Ale ten letoun byl poměrně solidně ovladatelný dál. Téměř nic se nestalo. Že jako to je to zvláštní. Tady Vajzik soutěžil, kdo dřív bude střílet s tady tou právě s tou kájíčkou, s tím kájíčkem 45, s tím Toriu. Vajzik, myslím si, bylo to plichta, já si myslím, že vidíte, že oba dva čudí, takže myslím si, že to byla plichta. Nicméně, zdálo se, že tento první let se nevydaří. No, nebyla to až tak úplně pravda. Já to zase zrychlím. Vidíte, že Japonci jsou drzí už i na prvním, druhém ranku. Úplně šíleným způsobem to drzí. Já si jim nedivím na jednu stranu. Já si jim nedivím, mají vynikající letadla, která jsou mnohdy vybavena 20mm kanóny nebo velkorážními kulomety, jako je třeba šoky. To je šílená věc. No a samozřejmě A6MK, to jsou ty plovákové mašiny, tak to je prostě ve své podstatě zero, akorát že s plovákem. Je to furt hodně, když to řeknu, je to hodně prostě obratný, je to pomalý, pravda, ale je to obratný a na první, druhý rank bohatě stačí. Prostě je to úplně šílené. Viděli jste, že tady kajíčko sundalo teda bohužel Vajzíka a Vajzík prostě to nezvládnul. K tomu ještě Japonci tady mají S4 účko Corsaira, který ve své podstatě mě osobně dělal největší starosti. Tak my se půjdeme podívat na první
stíhací manévr s tímto strojem. Je zde neopatrný Japonec, to je důležité, neopatrného oponenta si musíte vybrat. A jakmile neopatrného oponenta, když to řeknu, uvidíte, okamžitě začněte manévrovat tak, abyste neopatrného oponenta sundali. Naklepal jsem ho nejdřív předníma kulometama, teď jsem se ho snažil trefit ještě stále těma pevnejma, ale to už se připravovali boční střelci, přátelé. On dostával pořád ještě pár kousků a teď přijde dávka z bočního, koukejte, rup a finito. Urazil jsem mu křídlo a je po prdeli. Šel jsem na přistání, to my si odpustíme a počkáme si, až opět vzlétnu. Když jsem tohle viděl, tak jsem říkal, to nemůžeme v životě už dát, protože podle těch výsledků, co tam zatím proběhly, tak naši jako nic moc výsledky. Oni měli samé stíhačky, já chudinka tady s tím bombardérem, no chudinka. Ale prostě ty kluci nějakým způsobem to prostě nějak nedávali a nedokázali se s tím prostě vypořádat. Takže samozřejmě ten Corsair, to je bestie, to víme všichni. Ty 12-7, když se ujmou, tak to teda hodně štípe, hodně to bolí. No a Japonci sami o sobě jsou hodně nebezpeční, natož samozřejmě potom ve spojení s nějakými prémiovými letadly. To je opravdu problém. Takže já jsem šel na nálet, tady samozřejmě zlikvidovat pokud možno to, co se potřebovalo. Takže odhoz bomb, to jste viděli právě, něco tam odpadlo. No a jdeme se opět převléknout do role stíhače. Se Sunderlandem dá se létat, jako tady proletl ten Corsair, jestli se nepletu, ano. S tím letounem se dá létat jako se stíhačkou. Dá. Ale musíte si dát velký majzl na rychlost. Rychlost je u tohoto letounu alfou a omegou. On velmi rychle překonáte právě tu povolenou rychlost a pak běda, jak se říká, a pak běda. Používejte ho spíš velmi opatrně. Tady vidíte, jo, už ajajajajaj, jo, už jsem měl strach. Už jsem měl strach. Tak, tady je Toriu, jo, prasohnát. No, bolí to, jasně, že to bolí. Ještě si do něj vystřelili boční střelci samozřejmě a zadní střelec a snad tuším i vrchní střelec. No, jasně, prostě Toriu, chudinka malej, asi už byl naklepanej. Tady proletne opět Corsair, který prostě to totálně nějakým způsobem nedával. Trefil mě jenom jednou a pak už nikdy. No a teď to přijde, no, vidíte, že prrrt. Jednak se otočil hřbetní střelec, jednak do něj pražil přední střelec, no a jednak já tady s těma svou, takže dohromady se na něj otočilo 8 kulometrů. A to už je teda jako, to už je slušná palebná síla. Takže máme druhý sestřel, celkem 8 pozemních cílů a tady je opět Corsair, který, on to letal, pravda, dobře, na rychlosti se snažil, leč bohužel nějakým způsobem to prostě nezvládal a asi i natrapoval. Tady bohužel opět Corsair, tak, teď mě zapálil opět. Zajímavé je, že opět ta pravá strana. Nicméně uberete plyn znovu a zas a nějakým záhadným řízením osudu zatím, si myslím já, to zhasína. Takže využijte toho, dokud to jde. No a samozřejmě zkoušejte. No a zde je A6M2 Enko, který dostal strašlivě nařezáno. No a chytil a protože to je Japonec, tak už to ani neuhasil. No a to byl třetí a poslední sestřel. Můžete se určitě těšit na video, kdy budeme, jak se říká, live, bude to naživo. Tohle to je jenom taková ukázka, když se zadaří, jak to asi tak vypadá. My se vrátíme zpátky ovšem do hangáru. Tak jste to, přátelé, viděli. Opravdu, věřte mi, dá se zalétat i se spojencema.
Popravdě ale řečeno, a musím se přiznat, třeba zkoušel jsem včera s klukama, včera jsem zkoušel s klukama různé letadla. Musím se přiznat, že mně přijde, že 12-7 u Američanů na prvním, druhém ranku, přátelé, podle mého názoru, nic moc. Nevím, jak je to možné, ale zkrátka dobře, dává to hit, ale poškození, které by stálo za řeč, téměř nulové. Zkoušel jsem to opravdu se vším možným a nikde jsem nezaznamenal žádný výsledek. Bohužel je to tak a i kluci, co se mnou létají a povídáme si, tak nabývají pomalu, ale jistě toho dojmu také, že na prvním, druhém ranku jsou ty náboje, ani ne ty kulomety, ale ty náboje 12-7 u těch Američanů, tak jsou nějaký prostě jebnutý s odpuštěním a mají snížený damage model poškození, nebo prostě ty letadla jsou odolný. Nemyslím si, že jsme netrefovali. Já jsem trefoval poměrně slušně, co jsem viděl, kluky ostatní tak taky, ale opravdu nabývám dojmu, že ty kulomety, respektive, pardon, náboje, jsou prostě nějaký jebnutý. No, každopádně mně přijde, že 12 kulometrů ráže 7-7 je mnohem lepších, než 4 kulometry ráže 12-7, což by ovšem nemělo být až tak úplně pravda. Nicméně je to tak. No, nevadí. Já si myslím, že se záznamama téměř skončíme, protože už opravdu je nutné něco naživo a to právě bude ten Heinkel 100. Doufám, že se na ně těšíte stejně jako já, protože já si myslím, že tak dobrého výsledku, jako jsem měl při prvních dvou letech, už nikdy nedosáhnu. No, s touto věcí se rozloučím, mějte se hezky, příjemné svátky vám přeji, pokud se na to díváte právě v těchto časech. No a někdy zase naslyšenou.